bezpečnosti, který se dostal až na republikovou úroveň, měli volnou ruku, v podstatě všechny děti mohly psát eseje, mohly psát povídky, mohly psát básničky. A co se týká těch výtvarných projevů, tak dokonce kromě výkresů nám byly zaslány různé 3D obrázky, což tady můžete vidět za mnou. A samozřejmě, že jsme jim také věnovali patřičnou pozornost a vzhledem k tomu, že těch obrázků a cen bylo tolik a samozřejmě v každé kategorii máme pouze 5 vítězů, tak jsme udělovali i nějaké speciální ceny. Když vyjedeš si s Audinou, splňuj rychlost povinnou. Neurychlíš nic, zaplatíš však mnohem víc. A pak vyjedeš na dálnici, nezrychluj teď při vánici. Auto se ti smekne, tvoje srdce klekne. Bohužel mnohdy my jako dospělí těm dětem nedáváme moc dobré příklady toho chování na našich silnicích a tím, že ty děti si to vštěpují už od tak útlého věku, tak právě mnohdy nás dospělé někdy potom dokáží poučit. A... Den plný emocí, která i teď špatně hoří. Protože pro mě je to emočně silný zážitek, protože vnímám to, nebo snažím se pochopit to, jak to vnímají děti. A je to úžasné, jak dokážou zachytit ten problém, který my možná jako dospěláci někdy přehlížíme. Je mi také jasné to, že děti by tak to nepůsobili, nevytvarničili a kdyby nebylo skvělé výchově rodičů. Na druhé straně zase apeluji na rodiče, aby někdy svým dětem naslouchali, protože v těch dílech je hluboká myšlenka. Stačilo pár okamžiků, pár vteřin a měl by bratra. Stačil jediný pohyb, který by si on nebo kdokoliv, kdyby mu on nebo kdokoliv zapnul pás. Je to okamžik. Zdali se toho, co dostali, budeme vážit a nebudeme to brát jako samozřejmost. Stačí tak málo a všechno může být jinak. Já jsem moc ráda, že se projekt po několika leté spolupráce dostal na ten největší top, na který mohl. My jsme díky Markétě, díky paní kolegyně Vlaské a díky podpoře obou pánů ředitelů a dalších důležitých lidí v policii, kteří opravdu berou dopravu vážně, docílili toho, že se za poslední půl roku vyškolili všichni preventisté v České republice, kteří chodí mezi vás a patří s vámi. Naučili se pracovat s projektem Markéty dopravní výchova, budou ho dál šířit, budou dál o něm hovořit s pedagogy a budou ho dál dostávat do těch nejmenších vesniček a měst v České republice. A budeme stavět na tom, aby jsme všichni zvládli se tu dopravu naučit tak, aby už nedocházelo k žádným slzavým údolím.